Pěkné odpoledne, vážení a milí posluchači. Zdravím vás ze Studia Kladno, odkud posloucháte společný pořad Studia Kladno a Studia Itálie. Vedle mě, jako vždy, sedí Martin Dukát. Martine. Hezké odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. A samozřejmě aktérka ze Studia Itálie, Monika Piloni, která sedí vedle mě. Také vás všechny zdravím. Takže Studio Itálie je v současné době tady v Čechách, což já jsem docela ráda, protože osobní kontakt je samozřejmě daleko příjemnější, než když vysíláme po Skypeu. A také to přináší takový pocit, že vlastně všechno je mnohem aktuálnější. Moniko, ano, když seš tady pravda. Aktuálně. Takže co na vás čeká? Samozřejmě, že máme spoustu témat připravených pro vás. Začneme jako vždy tím, co se děje v Itálii, emigrací, která neustává. Vzhledem k tomu, že máme léto, tak ty počty neustále narůstají a určitě neslyšíte žádné zprávy, tak jako my neslyšíme tady nikde v našem mainstreamu, že by se o tom nějak mluvilo, o tomhle problému, protože jsou tady další zástupné problémy, máme tady Afghánistán, máme tady další a další prostě věci, které zřejmě náš mainstream potom, než je sežvíká, tak už nenajde prostor třeba na Itálii. Asi to nepovažuje za důležité, ale my ano, protože ta situace na Sicílii a na Lampeduze samozřejmě stále kritická. Já předám slovo Monice. Moniko, je to na tobě. Je to tvoje domovská krajina? Tak prosím. Ano, můj druhý domov. Ano. Mám dva domovy. Samozřejmě jsem stále Češka, i když bydlím jinde. Ano, ty seš taková vlastenka na druhou. Ano. Ano, tak to mě těší, toto, je to tak. Jak jsi to nazvala. Takže já bych jako vždy teda poinformovala nejdříve o konkrétních číslech. Zase jsou to data z ministerstva vnitra, z italského ministerstva vnitra, a srovnala bych dvě data, včera a dneska. Já jsem si to tady připravila, takže já bych vás chtěla informovat, že ke dnešnímu ránu 10.9. od 1. ledna 2021 připlulo nelegálním způsobem do Itálie přes moře 41 088 migrantů. Minulý rok to bylo 20 578. Včera to bylo 40 815. Takže vidíte, že tam opravdu opět byl skok prakticky o 300 lidí více. Tak a ještě řeknu pro srovnání rok 2019, ten je stejný jak ke včerejšímu dni, tak ke dnešnímu dni, a to bylo 5794. Tento týden, nebo tento měsíc dokonce, můžu říct září, se teda ve středu 8.9. do Itálie přes to moře dostalo 578 osob v jednom jediném dni. No a včera to bylo 380, teda přesně, abych to řekla. No a co se týče vlastně nejpočetnější skupiny, tak ta je stále, to jsou stále Tunisané, takže těch bylo ke včerejšímu datumu 11 903 a ke dnešnímu ránu 11 971. No a jako druhé místo vede teda Bangladéš, a třetí místo teda Egypt. No, samozřejmě nechybí ani Maroko, to má skoro 1500 Maročanů, kteří teda utekli, jsou to samozřejmě státy, kam se jezdí na dovolenou. V Maroku bylo spousta mých známých tento rok na dovolený, musím říct pravdu.
Tak a jak vidíte, teda ta nelegální migrace stále pokračuje, jak už řekla předtím Sona. Sonja, není to jenom teda přes moře do Itálie, ale valí se to na nás ze všech stran a právě nám to tady lifrujou pod záminkou legalizace právě z toho Afghánistánu, takže opravdu je to velmi téma, které rezonuje hodně a které nám vlastně trošku ty zprávy z té Itálie o té nelegální migraci jakoby posouvá do pozadí, ale samozřejmě je důležité, aby jsme teda sledovali veškeré proudy, protože ono to spolu samozřejmě potom souvisí, všichni ti, kteří to organizují, tak to jsou stále ty též lidé, ty též organizace. Ano. Takže ano, je to tak, to je vlastně takové kolečko, které neustále dělají a vlastně i tady se o tom, když o tom mluvíme, tak vlastně skutečně nic se neřeší, nechává se to a jako v tom papiňáku to vře, no a uvidíme, teď k tomu ještě vlastně přispěl i ten Afghánistán, že jo, protože ti tlumočníci mají otevřené dveře, jak do Německa, tak zřejmě i do Itálie, tak u nás také, že jo, tady bylo přivezeno 170 tlumočníků, kteří asi dobře rozuměli s těmi vlastně poraženými našimi vojáky, vojsky. Vůbec musíme se na to dívat. My jsme vlastně poražené státy, a i když naši vojáci byli vzorní a oni se poklepávají po ramenou a říkají, my jsme byli fakt jako dobrý a tak dále, ale ten fakt, že prohráli válku, ten tady je a jako poražení se museli rychle odsunout z Afghánistánu, kde neměli co dělat a vlastně oni podporovali okupanty, jako dárek přivezli potom tedy ty migranty. Ano. No, takže neustále to je prostě o tom, že se sem naváží příslušníci, kteří mají za svoji víru islám a jsou to vlastně takový je to islámská ideologie a oni jsou její vojáci a přicházejí sem s touto ideologií, tak my už jsme se o tom bavili mockrát, že vlastně islám chce dobít celý svět a když se podíváme na mapu, tak skutečně on dobil severní Afriku, země směrem v Asii na východ, když se podíváme na Indonésii, Filipíny, tak prostě to byly buddhistické země, nebo tam byly ještě jiná náboženství, ale ne islám a ten islám se rozlézá jako rakovina, on vlastně všude metastázuje a teď tady máme nějaký území Slovanů, kam se teda snaží taky dostat a když se podíváme i do Ruska, tak i oni mají tento problém, že je to multikulturní nebo multinárodní stát a prostě ty muslimy tam mají a zatím se s tím snaží vypořádat, ale a my to tady neumíme. Jediný, kdo se dokázal se tím velice dobře popasovat, byl Karel IV., otec vlasti. Ale naši politici jako nemají tyto ambice být, jak bych to řekla, ochránci národa a vést ten národ zdárně k tomu, aby se rozvíjel. Mám pocit, že spíš se snaží o to, abychom tady podlehli tomuto náboženství a to z toho důvodu, protože islám nedělá kompromisy. Já bych jenom k tomu řekl jednu věc, že samozřejmě máš pravdu, ale jakcí jsou politici, takoví jsou i jejich voliči, protože jinak to není možné, protože všichni vždycky říkají, jak je to možné, že tady máme ty piráty. No, protože, Martine, lidé prostě jako chtějí něčemu věřit. A teď ti dám takový ošklivý příklad. Židé, když šli do koncentráku, tak jim říkali taky, že tam jsou pece a že plynové. A
Oni tomu nevěřili. Oni nevěřili, mnoho jich tady zůstávalo, neodešli do Ameriky, zůstávali tady a potom vlastně, když zjistili, že tam skutečně ty pece jsou, tak už bylo pozdě a nedalo se nic dělat a my jsme v podobné situaci. Prostě taky jako jsme svým způsobem naivní a snažíme se věřit tomu, že tady je za námi nějaký časový úsek, kdy jsme byli v klidu a že vlastně jako nám ještě pořád nic nehrozí, ale když se podíváte do Německa, kam to zcela úmyslně zavlekla Merklová, která o sobě dneska prohlásila, že je feministka. No tak ona není jenom feministka, ona to je ještě tam, tam jsou ještě další věci. Hlavně to, je to prostě hybrid, který nikdy neměl děti. A i tak, jako ona se chová bezcitně, ona necítí vůbec za ženy. V Německu k tomu víme, že docházelo ke znásilňování a žádné důsledky se z toho jaksi nevyvodily. Ona prostě nad těmi násilníky vlastně drží ještě ruku. Já myslím, že každá normální ženská, která je hrdá na to, že je žena, a ne, že je feministka, ale že je žena, tak prostě tohle musí odsoudit a ona to prostě nedokázala, protože je to opravdu jako podle mě degenerát. To máš jistě pravdu, já s tebou naprosto souhlasím, ale bohužel i tady spousta lidí, kteří mají ty informace, vědí, co nám tak jako hrozí, tak oni se tváří, no, ono to nějak dopadne a ono to nějak zase přežijeme. No, ale ona byla ta, která je sem pozvala, že jo? Ona vlastně je ten pachatel, ten hlavní pachatel, který tohle to rozpoutal, protože ta migrace tady nějaká byla. Jako i před touhle vlnou z roku 2014 a 15, tak prostě migrace existovala. Každý, kdo byl na nějaký návštěvě v Itálii, tak ví, že se tam prostě ty černoši tam chodili, nabízeli tam, jo, nějaký prostě obchodovali, protože tím se vlastně živili a nevím, jestli byli legální nebo nelegální, ono to bylo tak nějak jako strpěno, pak tam, jak Monika několikrát říkala, vlastně ti lidé byli i třeba nasmluvaní, protože se osvědčili na sezónní práce, takže tam jezdili do Itálie, pozvali si je tam, takže ano, existovalo to, ale tohleto, proto jsem mluvila o té Merklové, která je vlastně tím pachatelem, ona uvolnila ruce neziskovkám a všem obchodníkům s lidským masem, de facto ona jim šla na ruku, ona to rozpoutala, takže ona nese tu hlavní zodpovědnost a proto jsem ve vztahu k té migraci o ní začala mluvit. Ale my tu budeme mít podobnou ženskou, podívejte se na Markétu Adamovou Pekarovou. Dobře, já bych se ještě vrátila k té migraci, k té Itálii, no. Martine, než začneme tady samozřejmě probírat taky tady současnou politiku u nás. Takže Moniko, já jsem si také ještě vlastně uvědomila, že ministerstvo zdravotnictví vydalo nějaké prohlášení, že lidé, kteří jedou do Tuniska, tak vlastně, že tam je jakási zóna jako nebezpečí rozšíření covidu, takže by si měli obzvláště dávat pozor nebo vůbec jako doporučení, aby tam nejezdili. Ale jak je vidět, tak směr Itálie proudí Tunisané jedna radost. Ano, přesně. Ano, přesně, je to tak, samozřejmě v Tunisku ne každý to ví, je trošku speciální, když to tak řeknu, situace teďko, protože vlastně tam já jsem o tom informovala před časem, že tam vlastně je taková situace politická, speciální, zvláštní, kdy teda je to takový trošku všechno pozastavený a právě tam to bylo kvůli tomu, že teda ty lidi by nějakým způsobem chtěli taky se vrátit tak, jak to bylo předtím, jo, takže vidíš, že to je takový svým způsobem trošku navázaný a stalo se to ještě předtím Afghánistánem, kde teda vlastně můžeme vidět různé reakce teda dotazovaných lidí a
Píše se to o tom, že vlastně tam v tom státě opravdu lidi tíhnou k tomu, aby to bylo tak, jak to bylo předtím, tak, jak to bylo vždycky. No, nicméně v tom Tunisu jsou k tomu ještě teda další nějaký inputy, jako třeba právě ta zdravotní situace a tak dále. Nicméně těch Tunisanů stále proudí, jak už si přesně řekla dobře, do Itálie nejvíce vlastně ze všech. A další jsou připraveni. Toho jsme se obávali samozřejmě v Itálii, když teda nastala ta prekérní situace, a hlavně je to o tom, že to vždycky platí jenom jedním metrem na jednu stranu a druhým metrem na druhou stranu. Není to nikdy stejný, když připomenu za situace vlastně minulý rok, kdy teda se nemohli ty Tunisané, kteří proudili stále do Itálie, ani navracet právě kvůli tomu, že sice tam předtím byly smlouvy, teda úmluva, že se x lidí čartrovými lety mohlo vracet, tak už i ten minulý rok bylo řečeno, je covid, je prostě tato situace nouzová, a takže samozřejmě v tuto chvíli to neplatí a nikoho si prostě brát nebudeme, že jo. Nicméně Itálie, místo aby zavřela přístavy vlastně úplně všem, tak vlastně ministrině vnitra Lamorgese, neschopná, ta pokaždý prostě povolila ten přístav otevřít a přijímat dál. Naopak důležité obrovské sumy peníze, miliony, místo toho, aby šly vlastně na řešení životních problémů Italů a lidí, tak šli vlastně do kapsy těm, kteří pronajímali ty karanténní lodě, a to dál pokračuje. Obrovský biznis. To je obrovský biznis a jsou to opravdu vyhozený peníze, protože toto se nemělo dít a už ne vůbec v nouzovém stavu, který v Itálii stále platí. V Itálii od začátku, kdy byl ten nouzový stav vyhlášen, tak nikdy ještě neskončil, nebyl nikdy přerušen. Myslí si tedy, že ten proud Tunisanů je také pod vlivem politické situace, která tam je? Tak v tomto období, v tomto posledním měsíci ano, ale ty Tunisani vlastně proudili i předtím, takže tam to pokračuje tak jako dál. A jak se ukázalo vlastně z informací od policie, od italské policie, tak velká většina těch Tunisanů právě mělo kriminální minulost. Oni se zbavují právě tady těch kriminálníků, pouští je, proč by je živili, že to jsou hladoví krky, který ten stát prostě musí živit, a tak proč by je tam měli mít zavřené, když je mohou pustit a oni vlastně se dostanou do Evropy, a která je živit bude místo vlastně toho, aby byli doma, a ten stát je měl teda jako svůj problém. Oni z toho udělají problém pro ostatní státy a víme, že páchají dál tady v Evropě trestnou činnost. Jim to vlastní a odnášejí to Italové nebo Evropané, což samozřejmě potom v té zemi, odkud přišli, tak tam je to nebolí. A Evropa se chová tak, jako kdyby chtěla, aby byla zničena. Ano, teď vemte si jenom, když teda zůstanu třeba u té Itálie, vemte si jenom, jak trpí lidé na Lampeduze, na tom vlastně ostrově, kam se dá se říct, jako z Tunisu teda, mluvíme i o Tunisu, autonomně dojet, to není zas tak daleko, takže
Tam se organizují vyloženě cesty na tu Lampedusu, nejenom potom z toho Tunisu, ale právě i z jiných afrických států, nějaká rybářská loď, která je vlastně de facto mateřská loď nějakých pašeráků, když už to tady není třeba neziskovková loď, jedna z neziskovkových lodí, která je, jde přímo naložit k libijským hranicím, ano. Tak ta prostě vypouští čluny někde poblíž vlastně italských vod u Lampedusy a už je to opravdu organizované až takto dalece, že tam vyloženě dovezou, protože samozřejmě dneska už to není možný nějakým způsobem. Ta situace i na tý, v té Libii je, je jiná, takže už se to prostě valí i přes ten Tunis pěšky a z toho Tunisu už potom nějakým způsobem nebo někde ještě úplně mezi třeba Zarzis je vlastně nejbližší přístav k Líbii, tuniský přístav k Líbii, takže někde odtamtud už se vlastně organizují už ty, i ty rybářské lodě a už jen teda nenechávají, jenom když náhodou teda tam vědí o nějaké neziskovkové lodi, takže je tam nenechávají vlastně přímo na, určité, na určené nějaké poloze, ale dokonce je dováží až mnohem dál, kde je teda vypouští. No a ty Tunisané, ty opravdu to po těch několika amnestiích a všeho ve spolupráci samozřejmě s místníma mafiema, tak to, ten proud prostě už trvá strašně dlouho a opravdu tato ministrině vnitra Lamorgese, ta není schopná absolutně tomu udělat přítrž. Mm-hmm. Ona není schopná toho, co dělal Salvini a sice jednal. A tady ta ženština, která byla ohodnocena známkou 3, pokud vím, Dragim, který řekl, že ta její činnost byla dobrá, no tak my bychom ji oznámkovali jinak, ale ona opravdu není schopná cokoliv dojednat. Tam se musí, to je prostě o diplomacii a jednání a hlavně chytrém jednání, že dotáhnout vlastně ty svoje zájmy nějakým způsobem. Samozřejmě ono to není zadarmo, ale když si spočítáte, kolik vlastně Itálie vynaloží na migranty, tak myslím, že by bylo daleko přínosnější, právě kdyby vyjednali nějakým způsobem podpoření těch států a vlastně jejich ozbrojených složek policistů, aby si hlídali hranice. Nebylo by to přínosnější pro ty státy, odkud vlastně se ti lidé pašují, protože zisky jdou pašerákům, jsou to obrovské a dá se říct stabilní příjmy, takže oni mohou mít opravdu těch lodí ne jednu, ale x, protože to jsou obrovské sumy, které už z toho vydolovali, takže si vemte, že to jde takovýmhle kriminálníkům, místo aby se dojednali pomocí diplomatických jednání právě nějaké smlouvy s těmi státy, odkud ti lidé jsou pašováni. A jak říkám, těm státům by se to velmi vyplatilo. A Itálii konec konců taky. Ale je to o jednání a je to o tom, že na ministerstvu zahraničních věcí a na ministerstvu vnitra, že sedí kompetentní lidé, což se bohužel teda v Itálii neděje. Ano, je to pravda, ale já si myslím stále, že u této ministryně vnitra Lamorgese, italské ministryně vnitra, jde o to vůbec jakoby chtít. Ano, protože já nemám u této ženy jasno, u této osoby nemám jasno, jestli ona opravdu chce hájit ty italské zájmy nebo zájmy někoho třeba, když to řeknu, v Evropské unii. A protože ta neschopnost a neadekvátnost je tak velká, že to opravdu už hraničí s tím, jestliže ona vůbec jakoby chtěla, protože samozřejmě, když se chce, tak to jde a samozřejmě nemusí mít tak výborné
výsledky, jako měl třeba Salvini, který teda samozřejmě věděl, že riskuje, co riskuje, a víme, že bylo vlastně určeno další teda stání, nový proces za loď španělské neziskovky Open Arms, který měl začít tento proces 15. září, ale mám takový dojem, že to bylo včera odročeno na 23. ten začátek na 23. října. Nicméně proces začne. Jo, další procesy, které byly, tak ty samozřejmě byly zrušeny, protože se to nestalo, jo, nestala se ta podstata vlastně toho, za co byl teda zažalován, takže soud to smetl ze stolu, ale tato nezisková loď Open Arms, španělská, opravdu tam se vystřídalo spousta neziskovkářů, sluníčkářů, dokonce i vlastně se do toho vložila přes právníka i jako ta starostka z Barcelony. No, to jsme tady říkali. To jsme tady říkali, ano. Takže tady opravdu vidíte, že jde úplně o něco jiného. Tady opravdu jsou organizace, které mají nějaký zájmy a samozřejmě zase za všem hledej peníze. Takže Salvini, ten do toho dal vše, do té své práce ve své funkci ministra vnitra, a Lamorgese, ta prostě je naprosto neschopná, a já to vidím tak, že ona opravdu není ten člověk, který by chtěl, nebo který by plnil úkol a reprezentoval vyloženě tu Itálii. Myslím si, že nedělá to, co by mohla dělat, co by ve své funkci mohla, ale nedělá to, protože nechce. Podle mě tam prostě ty notičky opravdu diktuje někdo jiný, takže se prostě nekoná opravdu v zájmu té Itálie a potažmo vlastně všech dalších států Evropy, protože samozřejmě ty lidi všichni v té Itálii nezůstanou. Jasně, já to vidím taky, že prostě to je jedna banda globalistů, chazarů, kteří mají za úkol zničit Evropu a zničit i Ameriku. Když se na to podíváte, tak ono se to skutečně děje, že i tihle všichni lidé vlastně jsou někým řízeni a ono jim de facto vyhovuje to, že nemusí vůbec nic dělá, de facto akorát chodí do práce, tam si to odsedí a tím to končí. Prostě ona má v náplni práce nic nedělat. Já bych k tomu dodal jednu věc, jestli to může Monika rozvíst. My jsme se tady bavili, že příliv těch sluníčkářů do České republiky také je z Itálie. Jestli k tomu můžeš říct něco bližšího? No ano, musím říct, že toto jsem nějakým způsobem zjistila úplně nejvíc asi v roce 2018 a 2019 a samozřejmě se mi to potvrdilo. Slyšela jsem samozřejmě při mých četných návštěvách, předcovidových návštěvách, to znamená každoměsíčních návštěvách, České republice, kdy jsem teda samozřejmě byla svědkem přímo rozhovorů na zastávkách třeba tramvaje i, anebo dokonce, když byl když jsem šla teda udělat pár fotek a na ten milion chvilek, na Letnou jsem jako vyloženě chtěla jako zjistit, kdo tam je a není, abych o tom napsala nějakou reportáž, jo, ne, že bych se tam teda chtěla zúčastnit, naopak jsem se tam připekla, úplně nemilý to bylo a bylo to šílený teda, co jsem zjistovala, co se tam děje. Takže tam byli i někteří Italové a já opravdu musím říct, že dneska tady jsou i tací, kteří by spíše teda, kteří přišli ne jako teda investoři, ale kteří normálně pracují v nějakých normálně pomocných pracech třeba, ano. I, jo, a
ti jsou spíše takový jakoby zástupci jako té pražské kliniky. To znamená, jsou zde již i někteří, kteří patří jakoby, jak bych to řekla, k sociálním centrum, takže ta imigrace je opravdu různá, jo. Samozřejmě změnila se doba a změnila se i ta imigrace, takže i ty názory právě některý, co se týče vlastně sluníčkářů, tak ty jsou už u nás i zastoupeny teda I mladými Italy, ano. Jestli můžu, ono samozřejmě taky jedna věc tady funguje, že když tu migraci, kterou oni tak propagují ti Italové, že jo, když ji nevidí tady v České republice, tak ono je to hezké, že jo, tak jako sedět si u stolu, kouknout se na ty vybrané televizní záběry, na ty migranty a tak dále, propagační, a být v klídečku. Zatímco když jste přímo v Itálii, tak ono je to už potom o něčem jiném taky. Tak oni jsou v určitý komunitě lidí, která má podobné smýšlení nebo přímo napojení na Piráty. A v podstatě to jsou levičáci. To je vlastně taková, jak bych řekla, nová proletářská třída. Ale... A ti, co přicházejí takhle vlastně a fetují tady a vydělávají si tady na svůj fet a to tak opravdu jako, jo, jsou tady prostě takovéhle komunity. Ano, a musím říct, že jsem naštěstí teda ráda, že znám zde spousta, nebo naštěstí mnoho opravdu skvělých lidí, který mají zdravý rozum a který samozřejmě poctivě hlavně pracují anebo podnikají a samozřejmě lidi berou dle zásluh a samozřejmě ne podle toho třeba odkud přišli anebo kdo je to jako třeba i etnikum. Prostě jsme lidi, který samozřejmě můžeme být hrdi na to, když máme teda ten zdravý rozum, že potom bereme ty lidi opravdu podle svých zásluh, jejich chování a tak dále. Takových lidí znám mnoho a to mi dává jako mi naději furt stále, že to má smysl všechno a naštěstí opravdu my nebo lidi, který znám já osobně, tak máme daleko od nějakých extrémů a extremismu. Naopak jsou to lidi štědří, pomáhající. A úspěšní. Který tady podnikají, vytváří tady pracovní místa. Ano. A ono je to poměrně pochopitelné. V Itálii není situace, co se týká zaměstnání a nebo vytváření nebo podnikání nikterak růžová. A spousta příslušníků Italů opravdu se sem přijeli, ať už tady měli částečně nějaké, já nevím, vazby na Česko, anebo se tady chytili, protože prostě oni umějí já nevím, v gastronomii a v určitých oblastech tady vytvářet velice zajímavé projekty. A nezapomeň, že je tady, promiň, že ti skáču do řeči, že je spousta, jak v České republice, tak na Slovensku multi, jak se tomu říká, korporací, jo, takových kde nemusíš ani umět řeči a nic, jako česky třeba nemusíš, nebo slovensky, protože se všechno dělá v italštině, nebo se dělá v angličtině, že jo, dělá se na počítačích. Určitě. Takže si mimo realitu jako takovou té země, ale prostě... Jedeš ten biznis a že jedeš ten, nebo děláš toho zaměstnance, že jo, na hodinu prostě. Ano. Kde nemusíš teda jako nějak ty vytvářet něco, ale děláš dle teda toho, co se po tobě chce, že jo? Mm-hmm, jasně, to taky. A tak já jsem vzpomínala třeba gastronomii, že italský pizzerie, který to jsou tady ty restaurátoři, teď jsem řekla, prostě majitelé restaurací už velmi dlouho,
Tady jsou vlastně od začátku, od po 89. roce a mají tady zajeté firmy, prostě oni tady opravdu už se zdomácněli. Ano. A nakonec byli a to třeba... Jsou, a to jsou ty skvělí lidi, kteří si tady dokázali udržet ten biznis a opravdu jsou velmi velkým přínosem a dávají lidem mnoho práce, výdělku, no, ale ano, i Čechům právě, no, jasně, jo, ano, ano. Nejenom Italům. Jako takže tak lidí si velice vážím, ano. Protože ty jsou opravdu přínosem pro všechny, pro celou společnost a takhle si představuju takovou úspěšnou migraci. Jasně, v rámci Evropy. Ano. Tak taky bychom asi, když se byl zřízený Schengen, tak jsme si to tak asi nějak představovali, že ty hranice budou otevřené lidem a biznesu a prostě, že to bude přínos, ale jako v té chvíli v prvopočátku, to, že to bude velmi zneužitelné, vlastně člověk si ani nedokázal představit. Byla jiná, jako globálně jiná situace, než je v současné době. No a tady právě je to, že cokoliv lidé udělají, nebo, tak zápětí je zneužito, nebo vytvoří, jak je to zneužito. A to je pomalu ve všech oblastech. A já tady vidím ten, já tomu říkám, že to je ten satanismus, který prostě tady opravdu se rozmáhá a který nás tady dusí. Je to ta špatná nálada, teď jsem si vzpomněla na Havla, který říkal, že tady blbá nálada. No, ale kdo ji vytváří, že jo? Tak jako... Ono, my se potom v druhé části také zaměříme na to, co s tím dělat, protože takhle to popisujeme a aby teda nikdo neříkal, že nenabízíme to řešení a tak dále. No, takže migrace z Itálie směrem do České republiky je mnohem větší než z České republiky do Itálie. Svého času ano. Tomu bylo naopak, protože to bylo docela terno se provdat do Itálie. Jako já to mám v rodině, takže jako ano, já mám sestru v Itálii a ona tam má spoustu svých známých kamarádek, které vlastně se do té Itálie dostaly tímto způsobem. Co se týká biznisu, tak pak už je to teda méně lidí, ale řekla bych v tomto směru, že ti Italové tím, že měli zkušenosti mnohem větší třeba než my, s podnikáním hned po převratu 89. Takže se toho chopili mnohem rychlejš, i když to byla také zajímavá doba, to třeba můžeme někdy probrat, kdy v lidech prostě se zedmula obrovská aktivita a všichni chtěli něco dělat a pomáhat a takové to heslo jako Kennedyho, neptej se, co pro tebe udělá stát, ale ptej se, čím ty přispěješ tomu, tak to tady vlastně, takováhle nálada tady byla. Ale teď už jsme úplně v jiné náladě. Teď jsi mi připomněla, jak jsi řekla to, čím ty přispěješ, jestli teda mohu, tak bych docela chtěla popsat třeba pracovní situaci, která je v Itálii, jenom abyste si vážili toho, to, co máte tady doma, že ještě tady ty možnosti některé jsou a když se opravdu někdo snaží, tak získá i pracovní místo, třeba ne úplně na poprvé nejlepší nebo nejlépe ohodnocené, ale jestliže člověk se snaží, tak může samozřejmě potom změnit a jít dál, takže v Itálii toto už dneska prakticky moc neplatí, protože tam, jako když byste si teda chtěli kandidovat, a to si nedělám srandu, kandidovat na místo prodavače například v Lidlu, na to, abyste tam teda rovnali to zboží v těch regálech, tak musíte udělat nejdříve poslat teda životopis, potom musíte
vyplnit další dotazník, kde právě se vás zeptají, jakým způsobem byste chtěli, co byste chtěli udělat pro tu firmu a jakým způsobem byste chtěli být prospěšní teda na tom vašem jako místě toho prodavače nebo toho člověka, který tam teda bude rovnat to zboží v těch regálech, a musíte ještě podstoupit videohovor, ale nejdůležitější je právě takový ten dopis, kdy vy jako nabídnete ty vaše strategie a ten potenciál teda té firmě z toho vašeho místa, kdy teda vy budete prostě rovnat ty jogurty a nebo ty prostě sušenky v tom regálu, jo. No potom teda jako... Vzdělání? No, po té velké kandidatuře, kde samozřejmě musíte napsat, jaké máte vzdělání, pokud možno teda i vysokoškolské, protože co jsem zjistila, tak na těch pracovních pozicích těch prodavačů většinou jako byl velký počet vysokoškoláků nebo minimálně diplomovaných osob, tak tam potom samozřejmě potom vám řeknou většinou, jako že teda je plný stav, ale že vám děkují teda za dotazník a kdyby náhodou něco někdy v budoucnu, takže se vám ozvou. Takže tak toto funguje v Itálii, kde nemáte šanci ani jakoby třeba roznášet letáky, což bylo normální třeba i v těch 90. letech. Já to řeknu třeba ze zvláštní zkušenosti, když se mi narodil syn, byl miminko v kočárku, že jo, tak bylo úplně normální, že jsem šla třeba na procházku a v jednom supermarketu mě hodili třeba dva balíky letáků do košičku pod kočárkem a já jsem si udělala procházku a dostala jsem 50 000 lir za to rovnou na ruku a roznesla jsem si při té procházce i ty letáky, tak dneska toto není možné, tohle to nemáte vůbec šanci takovouhle práci dostat, jako teda studenti speciálně, že jo, kteří tuto práci vykonávali, anebo právě třeba i taková matka s malým dítětem na procházce, že jo, to jsem dala na schvál ten příklad, protože tam samozřejmě ta spotřeba těch peněz v tu chvíli je vyšší, že jo, na jiné věci. No a dneska to mají vlastně pod palcem takový, já bych už řekla, i neziskovky, jsou to teda kooperativy, který vlastně tuto činnost zadali jako subdodávku vlastně komunitě siků, jo, to jsou takový ty, co mají ty turbany. Ano, sikové. Ano, takže ty tam... mají vlastně pod palcem veškeré supermarkety, veškeré tyto stánky, takže vy vidíte, že přijede prostě dodávka, otevřou se zadní dveře dodávky, tam vyskáčou 4 nebo 5 siků prostě, vytáhnou si ty kola, ten pán, který řídí, že jo, tak jim prostě nám dá do košíku balíky a ty se rozjedou do všech světových stran, za chvíli se tam sjedou, najedou kolama prostě do dodávky a zase popoveze dál a takhle to prostě mají, tak to funguje, takže studenti si teda tímto způsobem nemají možnost přivydělat. Jo, to je jenom tak jako prostě, že si mě... Na dokreslení. Ale že si mě právě řekla, že jsi řekla právě to slovo, jako co chceš udělat, jako že tohle to zrovna jsem teda jako chtěla říct. Já bych tomu dodal... Jiná doba. Je zajímavý, že když se tady u nás někteří youtubeři vlastenečtí kritizují, kde všude možně, co všechno možný, tam je v Arábii a tak dále, že jim teda nevadí, že takové ty italští migranti berou třeba těm studentům italským práci a tak dále, že prostě jako je to úplně... Italští migranti? No tak jako, mluvili jste o tom, že tam byla třeba práce v Itálii roznášení letáků. Ano. No a že to vlastně potom vlastně sebrali ty různý takový ty přistěhovalci, že jo, ty komuny, že jo, jak se o tom tady mluvila a na Itálii vlastně de facto už se nedostalo. Tak to je zajímavé, že naši youtubeři, kteří tam mluví o všem možném, tak tohle jim nevadí a právě oni, kteří se tak zajíkají tou různou pravicovostí a tak dále, jo, tak jim to nevadí.
No tak oni to třeba nevědí, tak, no, tak kdyby poslouchali Svobodné rádio, tak by ty informace měli. Jejich chyba. Je pravda. Tak, no, takže jako vidíte, že v České republice naštěstí, co se týče teda vstupu do zaměstnání v supermarketu, ještě dneska vidím, že to není takový problém. Dokonce i jako brigádníci, zrovna dneska jsem si povídala s jednou velice ochotnou paní, která byla v brigádnice v drogérii, v jednom z řetězců českých drogérií, dávala mi informaci a tak nějak jsme si popovídali, takže ona říkala, že tam jako chodí dělat brigádně zatím, že jo, přivydělává si a je spokojená, protože tady ta možnost je, že jo, pracuje v teple, v čistotě. A zvláště pokud je to teda česká firma, ano, tak to je výborný. Takže jako tuto možnost v Itálii jako nemáte. Já jsem, když už mluvíš o té, já bych ji nechci dělat reklamu, ale je tady jenom jeden vlastně takovýhle větší řetězec český drogerky, je to Teta. Tam jsem dneska právě byla. No. A já je taky podporuju, protože je to dobře, že tady máme prostě tuhle firmu. Ano. Jako proč chodit, já nevím, do německé drogerky, do německé nebo rakouské, když máme tady vlastně tu českou. A takhle bych vás možná i chtěla jako oslovit a apelovat na vás, že pokud se rozmýšlíte, kam půjdete si něco nakoupit, pamatujte na to, že lidi mají být patrioti a podporovat české firmy. Takže jenom k tomu. Ano, přesně tak, takže vidíš, že si bez toho, abych ti řekla, kde jsem byla, tak jsi to poznala. Nicméně tady vlastně opravdu vidím, že i přes těžkosti doby, jaká je, a nedá se to podceňovat samozřejmě, časy se mění a doba je čím dál tím těžší, tak jako v té České republice opravdu ještě ta šance na nějaké to uplatnění je. Ano, to je pravda. Jako kdo chce dělat, tak tu práci ještě pořád si může najít. Naopak já čtu, že je nedostatek pracovních sil a že se sem dovážejí a nebo jsou na smlouvání už, protože jsou tady polské firmy, takže se sem dováží z ciziny, z Bangladéše dokonce. Také jsem, mi bylo řečeno, že si přivez nějaký výrobce tady ty dělníky a velice se pochvaloval, protože oni jsou nenároční a velmi vděční za to, že si mohou vydělat nějakou korunu, protože pro ně to, co si tady vydělají, je majlant doma, ty šance prostě takovéhle nemají, takže oni prostě zatím dělají jak šrouby. No a zaměstnavatel si to pochvaluje. Otázkou je, jestli to není takové to vydírání, víš, že oni prostě využívají toho, té neznalosti a toho, že tady nemají, no oni sice odbory tady skoro už neexistují, ale nemají šanci prostě nějak se zorganizovat a říct si tak, takhle ne, jo. Jsou rádi za to, že si vydělají nějakou korunu. A tady bych řekla, že Češi dříve prostě byli takový aktivnější, že teď opravdu ta populace je taková jakási zhejčkaná, ručičky jdou dozadu, nechce se jim manuálně pracovat, prací je u nás poměrně i opovrhováno a tady ti, já řeknu, frackové, kteří mají střední školu a myslí si, jaká jsou inteligence, tak opravdu pro ten stát vlastně jsou zbytní. Oni nic nevytvářejí, nějaké hodnoty, jsou to jenom prostě namyšlení hlupáčci, kteří možná jednoho dne lecos pochopí, ale zatím tady ten systém, který tady je, a ta atmosféra, jaká tady, tak jim nahrávají, že jo. Každý strašně chytrej, počítač a tohle. A myslí si prostě, že
snědl Šalamounovi, jak se říká, vejce. Jo. Takže a hlavně, no to už jsme probírali, ono to vede i dál, ale to bude stejné zřejmě i v té Itálii taky, že tam bude pokles vlastně takových vědomostí získaných ve škole, pokles prostě úrovně vědomostí. Tak to je všude stejný, já si myslím, že tenhle to je takový globální problém. Samozřejmě jsou profese, velice specifické ano. profese na nějaké odborné znalosti, spíše teda technické, které nemůže vidět, nemůže vlastně dělat kdokoliv, takže samozřejmě v takové profesi potom ten Ital se jako uplatní a je tam teda považován taky jakoby za poklad, protože dneska víme, že profese jako takové specifické a technického zaměření těch je mnohem méně, protože že jo, ono vystudovat humanitární vědy je mnohem jednodušší a lehčí, že jo. Takže tam k tomu není tak potřeba tolik. Je pravda, že to humanitní vzdělání v podstatě je limitováno počtem neziskovek, že ty lidi se nemají šanci někde uplatnit jinde. A tady těmi neziskovkami je vytvářena taková umělá zaměstnanost. Kdy sice oni dostávají peníze od státu, že jo, víme, že i babi, že to podporuje, ale já si myslím, že tady by opravdu měly být taková jako selekce, obrovská selekce a opravdu pouze těm prospěšným by měly být prospěšným, skutečně prospěšným pro lidi, tak by asi ty dotace jsou v pořádku, ale je tady spousta parazitujících neziskovek, naprosto k ničem, úplně zbytečných, nepotřebných a možná i škodlivých, které ale tím... Ono je to vůbec, jako je to složité, protože spousta jich dostává peníze ze zahraničí, ty neziskovky, a v podstatě je to velmi zneužitelné a oni to nemusí nikde hlásit, odkud ty peníze mají, prostě tady je taková benevolence i vůči hotovým penězům, které dostávají. Takže není vůbec žádný problém vytvářet tady páté kolony některých velmocí nebo států, které tady mají své zájmy. A v tom vidím tu obrovskou zneužitelnost. Mm-hmm. No tak jak jsem třeba ve středu četla právě z toho dokumentu, kdy teda vlastně se neziskovky třesou na unijní peníze, že jo, ano, co se týče přijímání právě těch Afgánců, že jo, teď našli si novou dojnou krávu, když se to tak vezme, takže a už to jede, že jo. No, jasně. To jsou potom vlastně to vytváření takových ekonomických vazeb, tomu říkám, ty se vytvářejí všude. Vytvářejí se i v politických stranách, vytvářejí se právě i v těch neziskovkách a tím, že je to takhle zneužitelné, tak je to v podstatě nekontrolované, absolutně nekontrolované. To je velký problém. Tady bychom měli přistoupit vlastně k jakému systému, který má třeba Amerika nebo Rusko, to je takový ten systém FARA, kde tedy každá neziskovka, která dostává peníze ze zahraničí, tak musí být vlastně označena jako příjemce tady těch zahraničních peněz a de facto se stává jako zahraničním agentem. Mm-hmm. A to by mělo být, ale tady k tomu je velká nechuť. Víme, proč k tomu je ta nechuť. Kritizuje se to třeba v Rusku, ale to, že je to v Americe, že je to v Izraeli, o tom tady ani slovo. Ano. Tady je potřeba si uvědomit jednu věc. Většina lidí tenhle ten režim podporuje, aktivně ho volí a proto to dopadá tak, jak to dopadá. To znamená, jestli chceme nějaký změny, musíme prostě nejdříve vyměnit politickou reprezentaci. No tak k tomu by musela být velká odvaha, hlavně informovanost a myslím, že i lidé by museli být zodpovědní, najít tu zodpovědnost vůči tady té zemi,
A museli by být vlastenci. A já, když se podívám na demo nebo debil blok, tak jak táhne za jeden pro vás a říká tady my, tak vlastně ty národovci, jako je SPD, tak tam zůstávají osamoceny, protože tady ta vlastenecká scéna se drobí. Víme, že úplně zbytečně to přijde zhruba asi 7% hlasů, tak jak je to zprůměrovaný z těch předcházejících voleb, které propadnou i třeba těm Pirátům, ale bohužel lidé si nechtějí tuto skutečnost uvědomit, protože aby se něco změnilo, tak by museli táhnout za jeden pro vás bezpodmínečně, neříkat si, ale já tě podpořím, když ty mě, jo, a takový prostě ten hlas dát, prostě, já nevím, my podporujeme SPD, že jo, takže u nás je to jasný. A vím, že třeba někomu se líbí někdo jiný, já tady budu mluvit o panu Volným, který je takový razantní v otázce covidové a bohužel teda až násilnickým způsobem. Mně se nelíbí ta jeho neurvalost, já v něm vidím prostě člověka, který má násilné sklony, já ho nemůžu podporovat a vím také, že ty hlasy, které dostane, tak že opět propadnou, že budou v těch 7% hlasů, které propadnou prostě těm ostatním stranám, které se dostanou do parlamentu. Ale bohužel teda těch z toho debil bloku, ty dvě uskupení, jo, ty dvě ty aliance, ne aliance, ale prostě ty uskupení Spolu a Pirát stan, tak těch je víc. Že jo. A ty, i když mají třeba rozdílné názory také na některé věci, tak prostě pro ně vidina toho, že se dostanou k vládě, je tak silná, že prostě oni tímto způsobem zůstanou v sobě zaklíněni, jo, a do těch voleb to dotáhnou. A je škoda, že i prostě to SPD nemůže říct ještě s jiným dalším uskupením my, že ho prostě nepodpoří a zůstávají vlastně na té scéně osamoceni. Tady prostě je ten paradox, že spoustě lidem stačí jenom, že tady někdo něco říká o koronaviru, a když se potom dostaneme na další část programu, tak pan Volný prostě neví, nemá nastudováno, říká, že někde je napsán nějaký program, ať si ho teda každý nastuduje. To jako, myslím si, že jako lídr by to směl umět prostě odprezentovat, kde je nějaký ekonom z Volného bloku, který by debatoval o ekonomických otázkách a sociálních. No, nevidíme, neslyšíme a je tu jenom to jedno téma, kterého se prostě všichni úzkostlivě drží a de facto nic jiného neexistuje. No tak, protože je to takový tahák, že jo. A i to se mi teda absolutně nelíbí, když slyším jako, co pro nás pan Okamura udělal, jo. A co vlastně on udělal. Já si myslím, že nikdo nebyl tak aktivní, nedal tolik pozměňovacích návrhů a zákonů k tomu, ke schválení. Bohužel, jak jsem říkala, je tam sám. A teď tady bych řekla třeba příklad, to je ten zákon teďka o tom opatrovnictví, který schválil včera Senát. Ten zákon předložila Markéta Pekarová Adamová a v podstatě jsou tam místa, která mě osobně se taky nelíbí. Tam prostě se apeluje na to, že vždycky je lepší opatrovník jako než kojenecký ústav, ale ono je to daleko složitější téma, než na první pohled se zdá. A v tomto zákoně já bych řekla, že je ještě spousta věcí nutno pozměnit. A co je teď teda potřeba udělat, aby se tento zákon, který schválil Senát, aby nebyl, protože tam jsou místa, která jsou zneužitelná, aby nemohl být zneužit, je potřeba podpořit
Tomia a SPD, aby mohli ten návrh toho zákona, aby ho mohli v dalším volebním období předložit a aby byl ten pozměňovací návrh schválen. Protože když si to vezmete, ten zákon je obsáhlý a ono skutečně se může stát, že lecos, kvůli tomu, že chcete něco dobrého podpořit, může se stát, že tam prostě je třeba takové místo, které je třeba pro mě neakceptovatelné, ale říkám, pro ten celek jako takový, když se zvedne ruka, může se to stát a tady v tom případě se to stalo, ale já vidím tu nápravu právě v tom, že v tom dalším volebním období je nutno předložit prostě pozměňovací návrh a zamezit tomu, aby neziskovky mohly odebírat děti v rodinách. Ještě, aniž by to rozhodl soud, takhle abych dodala. Ještě k té podpoře, já si myslím, že tady každý může udělat nějakou symbolickou podporu v tom, že na www.spd.cz jsou k dispozici ke stažení a k tisku ty letáky SPD, takže každý si to může doma vytisknout a třeba 2-3 letáky někde vylepit, kde to je možné. Aspoň takovouhle symbolickou prací můžeme všichni podpořit SPD. Ano, a můžeme to být my, a nejenom teda to SPD, ale my všichni můžeme prostě tady v tom směru pomoci. Ten Tomio je opravdu velmi vytížený a když jsme viděli jeho rozvrh, tak věřte tomu, že já mám úplně obavy, aby to ve zdraví přežil, protože to je takový obrovský tlak, kterému je vystavený. To prostě to skoro nemožné, aby to člověk sám mohl zvládnout a on to zatím zvládá, tak moc mu držíme palce. Určitě. Já ještě teda jenom menší teda příspěvek. Já právě, mnozí se mě ptali, jak to, že jsem takhle dlouho tady v České republice, protože samozřejmě měli obavy, že by neměli zprávy z té Itálie, a samozřejmě ty obavy mít nemusí, protože co se týče Itálie, tak tam mě volá od rána do večera. To je pravda. Mám svoji síť informátorů a lidí, který sledujou, kdo sleduje parlamentní jednání, kdo senátní jednání, kdo sleduje Lombardy, kdo sleduje Veneto a tak dále, takže ty informace mám stále při ruce, ale jak už jsem řekla, jsem Češka a co se týče SPD, je to vlastně partnerská strana Ligy, Salviniho Ligy ve frakci ID, v evropské skupině ID, Identita a demokracie, a já jsem se rozhodla, že při všech teda možnostech, který mám nebo který můžu mít, tak být tady právě trošku nápomocna právě při té kampani a snažím se pomáhat volební, snažím se pomáhat a šířit informace aspoň tímto způsobem a přispět teda pokud možno k informovanosti voličů a přidat prostě takhle tímto způsobem moji nápomocnou ruku, takže jsem tady díl právě také kvůli tomuto a snažím se teda, co to dá, nebo v rámci mých možností a času teda. Tak je pravda, že to cestování v současné době není úplně tak jednoduché. Ano. A zaplať pámu, že to vždycky prostě jako sedlo. Já doufám, že i tentokrát bude všechno bez problémů, že se dostaneš dobře do Itálie. A zase brzy přijedeš potom. No ano, samozřejmě. Jo, ale využívám teda toho času. Měla jsem v plánu odjet teda o něco dříve, ale viděla jsem, že té práce je více, než viděla jsem teda, že ta informovanost opravdu je nutná a ty možnosti prostě jsou, takže jsem tady, sleduji Itálii,
dělám pro ligu věci, které samozřejmě jsou potřeba udělat, ale snažím se samozřejmě podpořit i našeho oficiálního partnera. Jasně, ano, v podstatě seš velmi aktivní, každý, kdo tě sleduje na Facebooku, na YouTube, tak vlastně má možnost vidět všechny ty tvoje aktivity, podporu SPD a de facto i podporu ID, tak jak jsi říkala, protože je to, jste partneři nebo jsme partneři. No ano, my jsme partneři. No. Takže takhle. Vážení a milí posluchači, my jsme se dostali už přes polovinu našeho pořadu. Teď si dáme několik písniček. Martine, je to na tobě, co jsi přichystal? Tak je to taková zajímavá směs. Já, každý uslyší a bude moct hodnotit, jak se mu to bude líbit. Každý si vybere. Dobře. Takže my si dáme teďka pár písniček. Ještě jednou pěkný podvečer, vážení milí přátelé. Jsme ve druhé hodině pořadu, kdy Studio Kladno a Studio Itálie vysílají společný pořad. Takže ještě jednou tady vítám Martina a Moniku. Krásný, Moniko. Krásný podvečer. Ano, já se připojuji k pozdravům já, všem. Já též. Takže vážení a milí posluchači, jsme ve druhé polovině pořadu a já se zeptám Moniky, jak to vypadá v Itálii s COVID pasy, protože mám takovou informaci, že vláda Draghi by velice rádi, aby byli očkovaní všichni zaměstnanci státní, nebo aby měli tedy, lépe řečeno, COVID pasy. Ano. Moniko, jak to vypadá? Tak vypadá to tak samozřejmě, že se rozšiřuje právě ten zelený certifikát, to znamená, vlastně buď teda budete očkovaný, je to nepřímej nástroj, nebo přímej, nepřímej nástroj k tomu, aby se donutili lidi k očkování. Samozřejmě potom je tady nutnost buď teda prokázat se tím očkováním, anebo samozřejmě dělat testy, anebo mít určitou dobu teda potom, co jste prodělali vlastně COVID, takže to jsou tři vlastně způsoby, jak dostat ten zelený certifikát neboli Green Pass či COVID Pass. Já tomu říkám propustka, protože de facto je to propustka. Samozřejmě byly tady určitá prohlášení, tak jako jsme o tom už mluvili, speciálně premiér Draghi, ten si nebere servítky a dělá toho bubáka úplně největšího. Takže Italové už jsou v velké části z toho tak zmatení a tak, jak bych řekla, vystrašení, že opravdu narostl velký počet osob, který si teda domluvili schůzku s psychoterapeuty. Znám těch lidí opravdu hodně. Takže tady byl tady návrh, teda, že ten Green Pass neboli tu propustku, že to teda budou muset mít samozřejmě na různých pracovních pozicích, teda státní zaměstnanci, zaměstnanci na pozicích, kam teda přichází i lidé, veřejnost, a nejradši by to vlastně už udělali dokonce i na všechny zaměstnance jako takový. Ano. Tam jsem viděla, že dokonce to prohlašoval Brunetta, takovej malej tajtadlík z Forza Italia. Mi připadá, že si léčí své komplexy na všech lidech. Toho opravdu nemám ráda, i když třeba v tom Forza Italia opravdu je... Jsou tam i takový jako rozumní docela lidi, musím říct, někteří, ale tenhle ten pán, ten opravdu jako u mě teda mezi ty rozumní nepatří. Takže ten by nejradši, aby to teda museli podstupovat tím pádem testy, že jo, to testování, tady v České republice vědí o tom lidi, co to znamená se nechat testovat v zaměstnáních a k čemu to vedlo nebo nevedlo. No, vedlo vlastně to k tomu, že to soud zrušil, ano. Protože to bylo nezákonné. Ano, takže v Itálii samozřejmě teď jedou na této vlně, nicméně
je fakt teda, že tady bylo velké jednání a co mi teda telefonovala jedna z mých informátorek, která měla za úkol sledovat to jednání, tak tam mě informovala teda, že co se týče tohoto Green Passu, tak se Lize, Salviniho Lize, podařilo snížit určitý nařízení nebo dopad určitých nařízení, protože když nemáte majoritu, že jo, tak samozřejmě můžete být rádi, když se vám teda podaří něco snížit, nějaký ty dopady, jako nemůžete... Nemůžou lidi pochopitelně po někom chtít, že by to mohl třeba zrušit. Jo? Jako technicky je to neproveditelný samozřejmě, když jsou všichni proti vám. Jo? To známe, ano, o tom jsem mluvila před přestávkou. Ano, takže je tady vlastně úspěch té ligy, že teda místo toho, aby ten test platil mnohem méně, tak teda ten test bude platit těch 72 hodin, jo, protože tam opravdu chtěli testovat prakticky každý den. A dostali teda vlastně tu možnost, jako aby ty teda testy tam byly ze slin, a aby to opravdu stálo opravdu hodně málo a někde třeba vůbec, takže... Aby to nebyly ty PCR testy. A opravdu tam byl ten velký problém to, že nevím, jsou tam velký takový rozpory, dá se říct, je tam spousta lidí proti těmhletěm neinvazivním, asi tohle je nejsprávnější slovo, neinvazivním testům, ano. A furt by strkali tamhle špejle do mozku prakticky. Ano. Takže tady se podařilo teda nějakým způsobem prosadit ty ze slin a za menší teda cenu a hlavně teda prodloužit aspoň říkám teda to, aby to platilo prostě aspoň teda těch 72 hodin, jo. Bohužel, jako tady, když vidíte, jak je to důležitý, když při volbách lidi dají sílu té jedné určité straně, jo, tady opravdu je to tak strašně moc důležitý, aby ta strana mohla dělat vlastně pro vás, aby měli tu sílu to buď teda něco vetovat nebo nějakým způsobem pozastavit nebo změnit nebo prostě dát svůj návrh, aby tam byla ta síla vyloženě, nechci říct pracovní, ale ona to je pracovní síla, jo. Když máte prostě tu minoritu, když je vás méně, nemáte tam tu majoritu, tak opravdu jste tam, abyste nějakým způsobem se snažili ty špatný dopady snížit ten dopad jako takovej, jo. Uh-huh. Vám se nemůže podařit, když máte ty lidi ostatní v majoritě proti vám, nemůžou po vás jako lidi chtít, abyste něco změnili, to technicky neproveditelný, takže tady je právě ta důležitost se opravdu k těm volbám dostavit a dát ten hlas té nejsilnější straně, která má tu možnost opravdu a koná pro ty lidi, jo. Tohle to jsou příklady toho, kdy je to naprosto nejdůležitější. A jako ta liga v tomhle tom, jak bych to řekla, v této vládě opravdu tam se snaží nějakým způsobem napravovat nebo může udělat to, že napravuje nebo snižuje dopady právě těch špatných rozhodnutí nebo rozhodnutí, které opravdu určitě nejsou... Brzděj, vlastně je to taková záchranná brzda. Ano, přesně tak, jo. Takže díky za to samozřejmě tam bylo spousta i jiných úspěchů, protože tam potom u některých těch návrhů samozřejmě se našla společná řeč, ale
Je to strašně důležitý a tady vidíte, jak to prostě na ty lidi potom dopadá. Jo? Ano. Ano, je potřeba neustále jednat a prostě být tady v tom aktivní, ale co je zajímavé, že když bude teda Lega nebo tady SPD mít nějaký dobrý návrh, tak vidíš, že ta opozice sjednocená prostě jako jeden muž budou hlasovat vždycky proti, byť je to opravdu třeba přínosné, ale oni prostě ze zásady budou hlasovat proti, kdežto ta naše strana je taková konstruktivní a snaží se, i když ta opozice má nějaký něco dobrého třeba, tak to vlastně podpoří ta naše strana. Říkám teď prostě u vás Lega, anebo tady SPD, pakliže to je smysluplné a je to přínosné, tak prostě tu ruku pro to zvedne. Ano. Ale ta opozice, prostě ta nikdy, ty budou vždycky hlasovat proti, už jenom z toho titulu, že jsou opozice. Já musím říct, že to je správná opoziční jako práce, jo, ale že ono je to, má to výsledky, bohužel negativní. Mm-hmm. Ale je potřeba se i podívat na to, jak oni pracují v případě, když seš v opozici a důsledně prostě uplatňovat některé věci. A bohužel je to velice těžké. Je to skutečně velice těžké. Vím, že Tomio Okamura spoustu věcí, které tam dal nějaké návrhy, tak byly zamítnuty a pak vlastně úplně to samé, přesně to samé předložilo ANO. Ano. A tam se to schválilo. Ono se dá de facto říct, že tím, že třeba takzvaně některé ty věci okopíroval Babiš od SPD, určitě, tak vlastně se dá říct, že SPD se podařilo byť nepřímo tak trošku prosadit svůj program, takže i to je ten argument, který prostě může pomoct. Podívejme se třeba, já nevím, jak pomohlo vlastně SPD s tím, že vlastně do, kolik je to, 800 nebo 200 tisíc, vlastně, když je obrat u podnikatele, tak vlastně se tam platí vlastně ta paušální daň. Myslím, mě to nějak do milionu. Ano, do milionu. Nevím přesně. Ano. Ale prosadilo se to díky vlastně SPD a spousta drobných podnikatelů, kteří nejsou žádní prostě nějaký ulejvači peněz, tak prostě je spokojená, že ano, mají menší papírování a takhle ano. by se dalo pokračovat. Ale ano. samozřejmě, že to není, že to nejsou takové věci, které vlastně, pak tam byly nějaké ty drobnosti, co se týče třeba exekucí, že se nemohli díky návrhu SPD zabavovat určité věci. Jo? To prošlo také. Ale to samozřejmě spousta lidí nezajímá. Nebo to nechtějí to vidět. Jo, nechtějí to slyšet, ano, je to protože tak. se jim to nehodí a si radši budou papuškovat nějaký negativa, protože ono kritizovat je samozřejmě a zvláště bez argumentů jednoduché. No, takže takhle, tak já bych se vrátila ještě k tomu covidu v Itálii. Moniko, chtěla jsem se zeptat, jak dlouho u vás platí ten covid pas? Tady je to... No, asi... Tak mluvilo se o 12 měsících, teda nejdřív to bylo 9 měsíců, ano. pak dali na 12 měsíců, že to bude teda jakoby dál se muset prokazovat. Ano. A chtěli by to, aby se to muselo prokazat prakticky všude. Teď, jak jsem mluvila třeba o známé, která řekla, že se vlastně objednala na psychoterapii, tak jí bylo řečeno, že musí mít covid pas. Tak napsala, ano, jo, že se musí prostě teda do k lékaři prostě, že musí přinést covid pas, že aby mohla být vpuštěna, tak ta moje známá řekla, že to teda ne, že jako si žádný covid pas dělat nebude, tak si to tak požádalo o zrušení schůzky, na Češí teda bylo telefonováno, ne psáno, ale telefonováno přímo vlastně z toho pracoviště, že teda se můžou sejít v zahradě, aby jako přišla, že budou v zahradě, takže na otevřeném prostranství a nebude muset teda se proukazovat vlastně tou propustkou, jo, takže... Vidíte to, kam to spěje, jo, a teďkon
si vemte, že teda bohužel v té Itálii, jak nebude pěkný počasí, tak dovnitř do restaurace, jak si bez toho se prostě nedostanete. No tak zatím ještě si můžete nakoupit. Jo, zatím ano. Zatím si můžete nakoupit. Doufám, že vám to vydrží. Moniko. Tak, to je trošku černý humor, ale doufám, co jiného člověku zbývá. Ano, takže samozřejmě od několika lékařů, se kterými jsem mluvila, vyloženě bylo řečeno ano, samozřejmě, to byly takový ty vakcinátoři, tak bylo řečeno ano, tak jako co si myslíte, co nám zbývá, jakým způsobem máme teda dokázat to, aby se všichni lidi naočkovali, než jim teda znepříjemnit prostě život co největším. Ano. Má s co největšíma takový restrikcema. Vydírání. Je to prostě vyloženě nástroj k tomu, aby se lidi donutili, aby se vzdali a donutili se prostě podstoupit teda tu injekci. No a teď si vemte, že vlastně Pfizer chce, že jo, bude, už připravuje vlastně se k tomu. Tady třeba v italském zpravodaji státní televize je napsáno, to psali dneska, že BioNTech, Pfizer udělalo vlastně, nebo chce, nebo začalo žádat o autorizaci pro děti od 5 do 11 let s tím, že teda ta vlastně tu réči vysvětluje ve Špídlu teda, že se jedná o stejný produkt, který se používá pro dospělé, ale bude to dáváno v menší dávce a bude potřebovat jako k uschovávání nebo ke konzervaci teploty méně tam je ne minus tak, 70. No, tak nízké teploty, takhle. Ano, ano, to bylo třeba jenom minus 30. Italštině, jo, tak jsem, v češtině jsem nějak nemohla najít to slovo. No. Jasně, stává prostě. No a, počítej s tím, že připravují si teda k té produkci a počítej s tím, že už by mohli začít distribuovat právě tyto dóze, vlastně tyhle ty od poloviny října. Ale já jsem se dočetla, že na Slovensku už dobrovolně mohou být očkovány děti od 5 let. A už to tam začalo. A já to vidím teda jako šílenost, jako zločin na budoucí generaci, protože stále ještě probíhají klinické testy tady u těch v uvozovkách vakcín, teda u těch jedů, a nikdo neví, co to udělá v dlouhodobém nějakém rozpětí. V tom krátkodobém víme, že je spousta projevů nežádoucích a ne všechny jsou zachyceny a vlastně čím méně lidí nahlásí, že má nějaký problém, tím lépe, protože já vidím u svých známých skutečně, že po očkování, v uvozovkách očkování, oni mají problémy. Je to problémy kožního typu, nebo dokonce i takové, že po očkování několik dnů se moje známa nemohla postavit na nohy, musela mít vlastně berle. Teďka v současné době chodí o jedné, prošla spoustou diagnostik a v podstatě tam nebyl nikde žádný nález. A, jako, jak je to možné, že vás to bolí, jako, no, uvidíme do budoucna. Prostě si s tím absolutně nevědí rady. Takže to je prostě další věc. A já i u našeho známého, byť oni to nepřisuzují, že to bylo po očkování, tak prostě strašná anemie a transfuze a v životě ten člověk nic takového neměl
A i když říká, ne, to není potom, tak prostě mi řekněte, jak je to možné. Takže dostal transfuzi, od té doby funguje, ale byl tam prostě takovýhle okamžitý, velmi v krátké době obrovský úbytek červených krvinek. Jo, takže ten člověk vlastně je úplně vyřízený, anemický, že nemůže nic dělat, je prostě velice unavený. Takže takhle. A to jsou vlastně takové ty vedlejší účinky, které ale nikdo ani nenahlásil, jako že teda je to tady po té vakcinaci jedem, ale zase ještě bych chtěla snad dodat, teď je velká otázka toho, jestli uznat od Boha imunitu, to znamená, když proděláte covid, tak prostě máte tu přirozenou imunitu, vytvoří se vám tam protilátky a někde třeba v Rakousku uznávají tyto protilátky a tady u nás pořád se tomu brání. Teď poslední, co jsem teda se dočetla, tak že snad jako ano, by to mohli uznávat, ale k tomu aspoň jednu vakcínu. Jo? A když říká, že u vás v Itálii máte skřeta, který tam káže bludy a prostě nutí lidi vakcinovat, tak my tady máme taky takového skřeta, doslova do písmene. Jmenuje se Cikrt, jo? Nechvalně známý z privatizace třeba brandýské nemocnice. A tenhle člověk řekne, že umírat budou lidi, kteří jsou nevočkovaní, a když tam je prostě doktor a odborníka říká něco jiného, tak tady ten skřet jako tvrdí, že budou umírat hlavně teda lidé, kteří jsou neočkovaní. Takže bude lepší, když budeme radši umírat s vakcínou, než bez vakcíny. Ono totiž je tady ještě nějakých 400 tisíc lidí nad 60 let, kteří odmítají se nechat vakcinovat a v podstatě ta, jak by říkal, ministerstvo a všichni, co jsou na to nabalení a co z toho mají, tak by je hrozně rádi donutili, aby se teda nechali stříknout ten jed do svalu. Ale když je někdo rozhodnutý, že si to nenechá dát, tak si to prostě nenechá dát. Jako to už potom by bylo jedině v případě nějakého použití násilí. Že jo? Tak zatím ještě to se tady neděje, ale prostě ten tlak je opravdu hrozný, jak se říkala, jako i ta psychická stránka člověka tím velice trpí, takže celkově ta atmosféra a vůbec prožívání tady té doby pro někoho je skutečně utrpením. No, je to tak, jak říkáš. Oni, já nevím, proč bychom v této sobecké společnosti měli obětovat své zdraví pro nějaké pofiderní prostě hodnoty, že snad něco bude fungovat, jo. Každopádně je jasný, že tyhle ty vakcíny mají je to zátěž pro organismus, pro kardiovaskulární systém a vždycky je to riziko. Já si myslím, když člověk je zdravý, tak není důvod, aby prostě tohleto do sebe cpal. Něco jiného je, kdyby ta nemoc byla třeba tak nebezpečná jako ebola, což není. Ale navíc jsou i lidi, kteří mají skutečně takovou buněčnou imunitu, že ten covid prostě nechytějí. I kdyby chodil kolem nich celý den, tak oni ho prostě nechytějí. No, protože je to tak. Co se budeme povídat, Martine, i třeba ty, my jsme tady oba dva byli s Vladimírem nemocný a ty jsi byl s námi a v podstatě při testování se zjistilo, že teda seš negativní a nemoci nikdy neměl. A ještě tady jedna zajímavá věc, že na ty protilátky, ano, my jsme si je nechali udělat, jestli máme protilátky, a také náš známý se nechal udělat a teď si vemte teda, že lidé, kteří dostanou teda dvojí očkování, tak se jim má vytvořit imunita. Ta už se počítá asi od nějakých 50 bodů, těch jednotek, se počítá, že ten člověk má imunitu. A po dvojím očkování, tady u toho našeho známého, byla ta imunita 380 tady těch jednotek. Takže po očkování Pfizerem má takto vysokou míru 380 jednotek. Otázkou je, jak dlouho to vydrží, jo, ta imunita. Víme, že lidé, kteří jsou naočkovaní, že dostávají, že prostě prodělávají podruhé covid.
u těch při, řekla bych, těch divokých, divokým virem získaných protilátek může být ta hladina daleko větší. Tak třeba u Vladimíra je desetinásobná, co je teda u toho našeho známého, tak on má 3500 něco. Na těch jednotek, tak jenom pro dokreslení toho, že vlastně kolik se získá těch tý imunity očkováním. Otázkou je, jak dlouho to vydrží. Tady myslím asi 180 dní, pak teda přeočkování, že další dávkou, posilující dávkou. Třetí, tamhle v Izraeli už uvažují o čtvrté, tak jenom tak mě ten napadá, že WHO říká, zadržte, stačí dvě, dejte to tam, kde ještě nejsou ty chudé země, mají na to, aby si koupili vakcíny, vy to dostáváte přednostně, tak jim to dejte. Dejme jim to. Asi tak. Tím bych skončila, dávám ti slovo, Moniko. Ano, já přesně na to bych teda navázala, co se týče právě těch vakcín, neboli teda spíše té genové terapie, tak jsem právě četla včera článek, že pro srovnání teda, to budu citovat informace z Izraele, ano, že teda starších 60 let jsou v Izraeli napíchání třetí dávkou z 86% Pfizera, teda jo, dostali Pfizera. A dle studia z Maccabi Heart Care Service z Yale School of Public Health, že jo, vlastně, tak aby jsme citovali teda odkaz, tak se zaznamenala citlivá, vlastně citlivý pokles té ochrany, vlastně až teda jenom pouze na 5, maximálně 6 měsíců, co se týče teda toho vlastně té genové terapie. Jo. A Izrael tedy bude vlastně se čtvrtou dávkou začínat do konce roku 2021. Do konce tohoto roku. Jo. A teď konc další článek, ten byl v italštině, teda byl napsán, a to tady řekl Fauci, je nutné si zvyknout na to, že se dávky budou dávat po celý život. Uh-huh. To řekl Fauci. Jestli budeš mít očkovací průkaz. Prostě furt během, je potřeba, Fauci řekl, že je potřeba si zvyknout na to, že se bude prostě stále, jo, dostávat ty dávky. No, a že teda to je zotročení lidí. Jo, vlastně, že se teda, protože ta situace se radikálně změnila, že jo, a vysoké procento nakažených po několika málo měsících jsou právě ti, kteří dostali dvě dávky. No a v Itálii se také právě rozhodli aplikovat třetí dávku na základě teda těchto informací, právě že tady se snížila vlastně ta imunizace těch osob na 5 až 6 měsíců a je to napsané dokonce vlastně 8.9. ve středu teda to dal technicko-vědecký výbor z AIFA, což je teda obdoba vlastně českého SÚKL. Oficiálně a řekl teda OK, právě té třetí dávce pro rizikovou skupinu lidí, jako jsou například ti, kteří mají imunitní nedostatečnost. Takže to vypadá, že se vlastně ke konci tohoto měsíce vlastně s tím začne u těchto skupin, teda rizikových. No a před koncem roku to v Itálii vlastně budou 4,2 milionu starších 80 let, kteří teda přijdou na řadu a 350 tisíc osob v domovech důchodců, tam teda se nepočítá věk jakoby hranicí. A začátkem roku by měla přijít řada právě na personál vlastně nemocnic, protože jak už jsme řekli, tak bohužel jako v Itálii ten personál v nemocnicích to dostali jakoby povinný. Takže to je jedna věc, kterou jsem k tomuhle chtěla říct. Já ti k tomu jenom rychle řeknu, ano. Moniko, ale ty lidi nejsou testovaní na to, jakou mají výši protilátek. O něm to frknou prostě by voko. A tady jsem našla další zprávu a budu muset nějakým způsobem teda ověřit, jak to bude probíhat, ale je to zpráva, je to věc, která se rozhodla včera.
Jo? Je to zpráva, která na stránkách ministerstva vnitra byla publikována v 7 hodin večer. A je to to, že vlastně ten, který řídí pán generál, který řídí vlastně vakcinaci jako takovou technicky, teda, který to řídí v Itálii, tak byly na Lampeduze udělané dvě jako mini očkovací centra, teda menší očkovací centra pro migranty, ano, kteří teda dorazí. A bylo to dokonce i rozšířeno i pro migranty, kteří přijdou teda ze severu vlastně přes balkánskou cestou. Balkánskou cestou, prostě, jak my říkáme, přes suchou hranici, že jo, ano, teda ne přes to moře. To je krásné, no. No a právě tady se snažím, je to tady napsané, jakože je to k dispozici a tak dále, a že ti, kteří přijedou prostě, takže budou někde tamhle sjednoceni, ale já tady nevidím slovo povinně a nebo nepovinně, jo. Mm-hmm. Takže toto budu ověřovat, tu zprávu tady vidím teď, v tuto chvíli, takže to samozřejmě zpracuji třeba do středy a povím vám o tom více. Mm-hmm. Ale mluvili jsme nedávno právě o tom, jak to vlastně je s tou vakcinací u těch migrantů, takže toto je nová zpráva ze včerejška, píše se o tom většinou teda dneska a je to... Je tam teda specifikováno to zřízení teda těch center očkovacích, dvou menších center na Lampeduze, s tím, že vakcinovaní nebo očkovaní nebo napíchnutí migranti potom, kteří teda připlují a kteří se vylodí na Lampeduze, takže ty budou právě sroceni tady v nějakom tom místě vlastně na tom, tom centru, ano, pro migranty. Ano. No a ti, kteří budou teda očkováni a se budou vizita medica o disoministrazione del... Aha, takže a nebo testování ano. Takže tady to vidíme, takže ti, kteří se nechají očkovat a nebo jim bude udělán test, tak budou potom vlastně posláni na ty karanténní lodě, takže tam to je pořád teda na tom, tady to už vidíme, je to teda na tom vlastně, jestliže oni se nechají nebo ne. Mm-hmm. Takže si budou moct vybrat, jako je to tady napsané nebo... přesně takhle, takže uvidíme. Každopádně to rozvedu, budu chtít vidět do té středy výsledky, během těch několika dní, jak to vlastně, jestli někdo zpracuje probíhá vlastně to procento těch, kteří se nechali, jak to vůbec probíhá, takže to je zpráva, která jsem si všimla. Ale to je v podstatě první zpráva, takhle oficiálně mainstreamu vydaná, co se týká očkování a nebo testování přímo, teda když oni, ty migranti, dospějí teda do té Itálie. No, tak tam oni je testujou, že jo, teďka už je musí testovat, a aby zjistili právě na těch karanténních lodích, jestli je dají na tu karanténu, na tu stranu, kde teda jsou negativní, anebo jestli je strčí do té strany, kde je pozitivní. Ale nemluvilo se nikdy o tom, že by měli možnost okamžitě být při tom vylodění okamžitě i napíchnuti. Mluvili jsme vlastně o tom jenom u těch, kteří pracují vlastně v tom zemědělství, že některé ty oblasti, jako třeba Apulie, tam právě ty sezónní pracovníci tam měli pro ně teda připravený ty dávky, jako že by je chtěli teda... dát, prostě očkovat. No. Jasně, a vůbec se nepíše vlastně o tom, že i tady ty vakcinovaní, že oni jsou schopni přenášet infekci a ti už teda nejsou testovaní potom, ne, protože mají teda tady to potvrzení, ano, jo, a vesele mohou přenášet de facto ten koronavirus dál. Přesně tak, teď jsem o tom mluvila vlastně, že v tom Izraeli tam to přesně, ano, oficiálně dala do zprávy vlastně
Tam je ta statistika, aha, a proto začínají taky právě s tou čtvrtou dávkou, ano. Protože je tam strašně vysoký procento právě nemocných a nakažených, takhle to píšou, kteří už měli v sobě dvě dávky dokonce a dokonce i s třetí dávkou. Ano, je to... V podstatě je to, když to řeknu, hra na nějakou imunitu a na green pass, protože i tady se netestujou nebo netestovali lidi, kteří měli potvrzení, že byli očkováni, takže když se vraceli ze zahraničí, tak nemuseli být testováni, nebo možná ještě nemusí být testováni, no ale následně víme, že teda to mohou přenášet, takže je tady umožněná, doslova je tady umožněná tady ta cesta, jo, infikovat populaci, vlastně přitáhnout to ze zahraničí a tady to pohodlně rozšířit a samozřejmě potom ukázat prstem na ty neočkované. To je to, jestli můžu, je to perfektní biznis. Prodá se něco, jehož účinnost je tak jako pochybná, nebo v lepším případě krátkodobá, bez odpovědnosti s tím, že aby to aspoň trošku fungovalo, tak musíte každý rok minimálně jednou, nejlépe dvakrát na injekci a nahnat tam všechny. No skvělý biznis teda. Mm-hmm. To po téhle stránce teda mu klobouk dolů. Mm-hmm. Horší je, že prostě ty lidé mají těžké problémy a může jim jít i o život. A... Je to tak, já jsem se dokonce dočetla, že teďka v Itálii se rozšířila nějaký lék, taky antiparazit a oni upozorňují, je to něco jako ivermektin a upozorňují na to, že se tím nesmí léčit, jo, to jako, že ne, že jedině vakcinovat, to je tady prostě jasný záměr zotročit ty lidi a de facto, jako já to vidím, protože nevíme, jaký budou dlouhodobý důsledky i o genocidu. Genocidu no, lidstva. Ono přece stačí věřit vládě a straně, potažmu Evropské unii a případně můžeme hrdě padnout pod vakcínou pro obecné blaho. Tak, Moniko. A jak řekl prezident Itálie Mattarella, že je to občanská povinnost a taky morální povinnost, že? No to mi připomíná jednoho pána s Fouskem. Tam taky byla morální povinnost vlastně obětovat se Německu. A mě to připomíná... Vlasti. Mě to připomíná to šílenství, že jo, před první světovou válkou, kdy všichni šli bojovat za císaře pána a byli... vlastně připraveni. A jeho rodinu, že jo, Švejk si z toho dělal legraci. No, a potom to... padlo 2,5 milionu Čechů. No, a ještě dneska je tu spoustu starých důchodkyň, které si vzpomínají na císaře pána, dělají ty různé no to ne, akce. Ale spíš co jim, Martine, no vzpomínají na císaře pána, ale už ho nezažili. A asi proto si vzpomínají, protože kdyby ho zažili, bylo by to o něčem jiném. Ale je to takový ten lesk, že jo, té monarchie a teď si tam pouštějí tu hymnu. Tak, no. Jasně, Moniko. No tak já bych nakonec dodala teda, že jak jsme vždycky už říkali, každý každý se zná, každý se může zatím v tomto státě rozhodnout a je to každého osobní věc a nikdo nikomu nic nezakazuje a nikdo nikoho do ničeho nenutí. Takže zachovejme se lidsky ke svému okolí a ke svému zdraví a hlavně žádné agresivity, násilí a tak dále. Já ti děkuju, Martine, tobě také děkuji. Vážení milí posluchači, jsme na konci našeho pořadu, protože bohužel se nám nachýlil již čas. Čeká na vás další studio a sice Beta, kde bude Vladimír Kapat mít pořad se Zdenkem Chytrou. My vám přejeme příjemný poslech, loučíme se s vámi, těšíme se, že se zase uslyšíme všichni a vůbec. Mějte se fajn. Naslyšenou. Naslyšenou.